Litoměřický dům kultury bude v úterý 10. října od 19 hodin patřit divadelní společnosti Josefa Dvořáka. Můžete se těšit na její originální pojetí muzikálu Voskovce a Vericha Divotvorný hrnec. Představení nazvané Čochtan vypravuje slibuje desítky minut poctivého humoru, osobitost a americký příběh cesty za duhou. Muzikál sleduje životní osudy Josefa Nováka, který před cestou do Ameriky ukradne třeboňskému vodníkovi Čochtanovi hrnec plný zlata. Na to, zda mu snadno získané bohatství přinese očekávané štěstí a jednoduchý start v cizí zemi, si ovšem musíte počkat. Lístky na muzikál s Josefem Dvořákem a Karlem Gultem v hlavních rolích seženete na www.mkz-ltm.cz.